V následujícím videu se budeme věnovat poměrně často diskutované problematice náhodného typování výsledků v matematické soutěži Klokan. Mějme tuto situaci. Vyřešili jsme úlohy za 3 a za 4 body, nestihli jsme však ani jednu úlohu za 5 bodů. Ptáme se, má smysl zkusit natypovat výsledek nebo nechat pole prázdné. Také by nás mohlo zajímat, jak velká je pravděpodobnost, že natypujeme skutečně velice slušný výsledek. Řekněme od 4 odpovědí správně výše. Jak budeme postupovat? Zkusme spočítat, jaká je pravděpodobnost, že se nestrefíme ani jednou do správného výsledku. Pravděpodobnost, náhodná veličina x, se rovná 0, tedy nestrefíme se ani jednou. A čemu se to rovná? 4 pětiny, tedy 4 chybné odpovědi ku všem 5 možným odpovědím. To znamená, 4 odpovědi jsou nesprávné a 5 je všech možných odpovědí. Tedy pravděpodobnost, že na otázku číslo 17 odpovím chybně, je 4 pětiny. Pravděpodobnost, že odpovím chybně na otázku číslo 18, je také 4 pětiny. Tak, stejně tak bychom mohli pokračovat u dalších otázek, až bychom se dostali k otázce číslo 24. Tedy 4 pětiny na 8. Jedná se o nezávislé jevy, to znamená, mezi těmi jednotlivými zlomky budeme psát znamínko krát, budeme ty zlomky násobit. Zkusme pokračovat dále. Jaká je pravděpodobnost, že se do správného výsledku strefíme právě jednou? Tak. Pravděpodobnost toho, že se trefím správně do otázky číslo 17, například otázky číslo 17, je 1 pětina. Jeden výsledek správný z 5 možných. Tak a všechny ostatní otázky zodpovím chybně. Tedy 4 pětiny na 7. To znamená otázka číslo 18 chybně, otázka číslo 19 a těch otázek, které jsou zodpovězeny chybně, je 7. No a budeme to ještě muset dále rozebrat, protože toto by bylo pouze pro otázku číslo 17. Pro otázku číslo 18 by to bylo naprosto stejně. 1 pětina krát 4 pětiny na 7. Tak to bychom mohli pokračovat. No a abychom ten zápis mohli provést trošku přehledněji, no tak je to 1 pětina krát 4 pětiny na 7 krát 8, protože všech těch sčítanců by bylo 8. Jak tomu bude v případě, že se budeme ptát na 2 správně tipnuté odpovědi? Bude to hodně podobné, takže 1 pětina na 2. To je případ, kdy například otázku číslo 22 a 24 tipneme správně. A zároveň 6 zbylých otázek tipneme špatně. 1 pětina na 6. Takže to je pro případ 22 a 24. No a museli bychom k tomu dále přičítat například 20 a 19, například 17 a 18 a tak dále a tak dále. Těch sčítanců by bylo tady celá řada. No a my si to můžeme zjednodušit tím způsobem, že začátek opíšeme. Pardon, tady ještě jsem napsal 1 pětina, zde má být 4 pětiny. No a my vlastně počítáme, ten počet sčítanců bude počet všech dvojic, které lze sestavit z těchto čísel. To znamená, můžeme sestavit například dvojici 20 a 18, 19 a 22. Nezáleží nám na pořadí, vytváříme dvojice z 8 čísel, tedy kombinační číslo 8 nad 2. Pozor, není zde již zlomková čára, může nás to možná trošku mást. A to by bylo naše
řešení. Zkusme tento příklad dopočítat i číselně, tedy 1/5 na druhou, neboli 0,2 na druhou, krát 0,8 na šestou, no a krát 8 nad 2, neboli krát 28. A máme výsledek 0,29 neboli necelých 30%. Přibližně 0,29. A tímto způsobem bychom mohli pokračovat dál. Nyní na to zkusme jít malinko sofistikovaněji. Zkusme si uvědomit, že to, co tu teďka konstruujeme, je binomické rozdělení. Binomické rozdělení má dva parametry. Jednak počet všech úloh, v tom našem případě, kterých je 8, a pravděpodobnost toho, že náhodně vyberu správné řešení, což je v našem případě 1/5 neboli 0,2. No a teď není nic jednoduššího, než vzít nějaký vhodný výpočetní nástroj, v našem případě kalkulačku od softwaru GeoGebra, který je volně šiřitelný. No a zde již můžeme nacvakat potřebné parametry, tedy 8 a pravděpodobnost 0,2. No a krásně se nám graficky zobrazí naše hodnoty, které potřebujeme znát. Kontrolně můžeme si zkontrolovat, že hodnota pro dvojku je skutečně 0,29. No a máme zde i všechny ostatní hodnoty. To znamená 4/5 na 8 odpovídají této hodnotě. Zde je i graficky krásně vykreslená. Pokud bychom si chtěli odpovědět na naši úvodní otázku, jaká je pravděpodobnost, že typováním ztratíme, je to součet těchto dvou pravděpodobností a ten je 50%, tedy z 50% ztratíme a ze zbylých 50% získáme. Pokud by nás zajímala pravděpodobnost, že získáme 16 bodů a více, můžeme si to zde takto vyznačit. No a vidíme, že ta plocha není příliš velká a že je to pouze něco málo přes 5%. No a na závěr bychom si mohli ukázat, jak tento náš výpočet otestovat. Zkusme si zde zadat nějaký správný výsledek a potom zkusme typováním strefit se do těchto bodů. Uvidíme, jak se nám to povede. Vyřešíme to klasickou hrací kostkou, ovšem v elektronické podobě. V případě, že padne 6, zkusíme házet ještě jednou. Tak. Poprvé jsme se netrefili. Po druhé ano. Po třetí ne. Tedy podařilo se nám strefit dohromady 3krát, což není vůbec špatné, získali bychom 10 bodů. Pokud bychom náš pokus opakovali, blížilo by se to tomu, že nejčastější výsledek by byl 1 pokus správně, po případě 2 odpovědi správně, potom 0 odpovědí správně a 3 a teprve v závěsu daleko zatím by byly všechny ostatní odpovědi. V příštím videu bychom si ukázali, jak by to vypadalo v případě, že bychom typovali veškeré odpovědi, které existují. To znamená za 3, za 4 a za 5 bodů.